Zdravím všechny cestovatele a milovníky dobrodružství a zážitků z Malorky. Moje otázka zní, jak by se vám líbilo cestovat dvakrát častěji, než vám vaše peněženka dovolí, aniž byste měli nějaký finanční problém a museli omezovat své sny. Představte si, že existuje způsob, jak poznávat svět bez finančních starostí a užívat si nové destinace, kdykoliv máte chuť a kdykoliv chcete. Kolikrát jste už odložili své sny, své cestovatelské sny a plány kvůli financím? Co kdyby vám někdo ukázal, jak si splnit své cestovatelské sny bez finančního stresu? Jsem cestovatelka a podnikatelka v oblasti turistického ruchu, v oblasti cestovního ruchu. Pomáhám lidem jako vy zvyšovat jejich cestovatelský rozpočet, jejich cestovatelský kredit na cestování. A díky našemu speciálnímu systému cestování bez hranic můžete cestovat za velkoobchodní ceny, kdykoliv chcete. Proč platit víc, když můžete cestovat chytře? K řešení, jak se vydat na své vysněné cesty, aniž by vás brzdil rozpočet, stačí 3 kroky. Využívejte našeho portálu k cestování za velkoobchodní ceny. S naším programem Travel Mastermind získáte ceny, které by vám běžně nebyly dostupné. Za druhé, předplaťte si takovým určitým specifickým způsobem cestování na 4 roky a využívejte bonusů a výhod po celou tuto dobu. A za třetí, začněte vydělávat na svých cestách. Vydělává se jednoduše, vydělává se povídáním o cestování. Naše metoda Travel Mastermind vám vlastně umožní dostat se do komunity a financovat své cesty speciálním způsobem. Vaše cesty se tak nejen zlevní, ale přinesou vám mnoho nových dobrodružství, zážitků a zároveň i nových cestovatelů. Je to metoda, o které jste zatím nikdy neslyšeli, je velice unikátní, je jediná na světě. A není to jenom další cestovatelský balíček, ale umožní vám to cestovat častěji, platit méně a dokonce si na své cesty, jak už jsem říkala, vydělat. Pokud chcete zjistit, jak cestovat bez hranic a navýšit si svůj cestovatelský kredit, svůj cestovatelský rozpočet, přijďte na mou konzultaci zdarma a zjistěte, jak může váš cestovní život vypadat jinak. Klikněte na odkaz níže a zarezervujte si místo v mém kalendáři a já se na vás budu těšit.